Takže dobré odpoledne, dovolte mi, abych vás jménem Bohemians Praha 1905 přivítal v Dělíčku na tiskové konferenci před zahájením jarní části Fortuna ligy a chtěl bych přivítat také diváky, kteří nás sledují živě na livestreamu přes YouTube kanál Bohemka TV. Chtěl bych vás jenom tady, kdo jste dorazil osobně poprosit, když budete chodit třeba fotit, tak dávat trošičku pozor na ty kamery, které snímají ten přímý přenos, aby i diváci, kteří nás sledují na YouTube, viděli to, co potřebují slyšet, snad bude dobře. A dovolte mi, abych tady také přivítal hosty tiskové konference, kterými jsou, vezmu to pořadě, ředitel klubu Darek Jakubovič. Dobrý den. Sportovní ředitel Miroslav Držmíšek. Dobrý den. Hlavní trenér A týmu Jaroslav Veselý. A nová akvizice Klokanů Honza Matoušek. Začneme tradičně několika tématy, několika okruhy. Každý z přítomných se vyjádří ke své části, za kterou je zodpovědný, a potom bude určitě prostor pro vaše dotazy. Případně budete-li chtít si někoho nabrat i individuálně po skončení tiskové konference, tak i to bude možné. Tak já bych začal u ředitele klubu. Darku, společně probereme nefotbalové záležitosti nebo tu nesportovní stránku Bohemky. Co bychom mohli zmínit, co se událo během podzimu anebo teď přes zimní přestávku? Tak oproti těm předešlým zimním pauzám bych chtěl říct, že jsme opět rekonstruovali částečně stadion, který není náš, investujeme do cizího. Tentokrát ale v menším měřítku, v podstatě prošli změnou akorát sociální zázemí uvnitř stadionu. Zrekonstruovali jsme rozcvičovnu hráčskou a podívali jsme se i vlastně na nejstarší místnost tady na stadionu, to je prostor pro regeneraci hráčů, která prošla taky mírnou změnou. Chtěl bych zmínit jednu věc, celkem velkou, myslím si, že i v českém prostředí, a to je kniha, která vychází, je to druhý díl Bohemka je a bude, která vyšla v minulých dnech a v našem fanshopu bude k dostání od pátku. Je to publikace, která v podstatě nemá svými rozměry a velikostí konkurenci v českém prostředí. Ta kniha má ve dvou dílech celkem 1600 stránek a mapuje detailně každou sezonu Bohemians od vzniku až vlastně do té loňské 21-22. Každá sezóna je popsaná detailně jak soupiskami, statistikami, tak i příběhem, který se točil kolem té sezóny. Tím bych chtěl poděkovat, pardon, ještě teda nakladatelství Epoše, která vlastně knihu vydává, jmenovitě potom asi řediteli Zdeňku Pobudovi a hlavně autorovi knihy panu Jenčíkovi a kolektivu, který se na tom podílel. Vím, že to jsou desítky lidí. Tak děkuju za tenhle úvod. Já bych se tě rád zeptal na věci, které se také týkají stadionu. Docela velkým problémem se tady v podzimní části stalo uzavření tribuny C, která má nějaké technicko-havarijní potíže, tak jestli by si mohl říct, jak to vypadá v současné chvíli, protože můžeme prozradit, že ani během jarní části asi jen tak k otevření Cčka nedojde. A protože spousta fanoušků má permanentku na Cčko, tak abychom je uvedli do obrazu, nebo i ostatní fanoušky samozřejmě, jaká ta situace s tou tribunou momentálně je. Tak tribuna C, vlastně protilehlá tribuna proti hlavní, je v havarním stavu. My, vzhledem k tomu, že nejsme majitelé stadionu, tak nemáme šanci s tím sami něco udělat, řeší to správce stadionu. A správce stadionu bohužel nemá parťáka na té politické stránce věci, protože magistrát vlastně už čtvrtým, pátým měsícem skládá koalici a koalice je v nedohlednu. Takže tribuna se zůstává zavřená, klub to samozřejmě nějakým způsobem finančně ovlivňuje, žádnou náhradu za to nemáme a v podstatě musíme jenom čekat, jak se situace vyvine na magistrátu. Děkuju, já bych tomu možná jenom teda doplnil, že co se týká permanentkářů, kteří si koupili celosezonní stupenku na tribunu C, tak my už jsme je na podzim oslovovali s tím, jaká byla situace, nebo jaká je situace, aby chápali, proč je na tu tribunu nepouštíme, když si za ní zaplatili.
Nabídli jsme jim náhradní místa na hlavní tribuně, takže vlastně, když půjdeme čistě jenom po kategorizaci vstupného, tak místa lepší. Některým z nich to nevyhovuje, vím i o tom, někteří už i sami nám psali, takže my budeme jim teď během věřím, že pár dnů, nabízet možnost si tu permanentku bezplatně vyměnit za libovolné jiné místo na stadionu, tak, aby mohli pohodlně dokoukat zbytek té sezony. Je to bohužel stav, který my nemůžeme ovlivnit, ale uděláme všechno pro to, abychom těm fanouškům to snížení jejich komfortu v maximální možné míře nějakým způsobem dokázali kompenzovat, aspoň teda tou změnou míst. A když jsme u těch tribun, tak velkým tématem posledních měsíců je také montovaná tribuna, která by měla vzniknout v prostoru, kde dříve stála zastavárna a kasino. Tak jestli k tomu máš nějaké bližší informace, jak to vypadá? Tribuna u ulice Vršovická za bránou by měla být vlastně takovou tou první etapou směrem k rekonstrukci, kde je potřeba, vzhledem k tomu, že to bude částečná rekonstrukce a nechceme odejít ze stadionu, nahradit místa, které ubydou, vzhledem k tomu, že se bude rekonstruovat jedna z etap, jedna z tribun. Tak tribuna Vršovická, jak to máme formálně nazváno, získává v posledních dnech nejspíš poslední povolení, které je potřeba, a jsem celkem realisticky naladěn, že by se mělo povíct na začátek příští sezóny. To znamená, že bychom mohli začínat sezónu s jednou tribunou navíc. Tak děkuju. Já jenom k té montované tribuně bych zase jenom doplnil, že ono, byť se to může zdát velmi jednoduchý, tu tribunu rozebrat, někam dovíst a tam ji postavit, tak tady narážíme opět na problémy úřadu, kdy se zjistilo, že v tom prostoru, kde ta tribuna má stát, tak vede ohromná kanalizační stoka, která svádí dešťovou vodu z velké části Vršovic, a právě tam ty stavební normy a povolení jsou tak přísný, že to prostě nejde postavit jak na zelený louce, takže to je ten důvod, proč to trvá. Může se v očích fanoušků zdát, že to je fakt jenom jako skládačka pomalu jak stavebnice Merkur, ale ty důležitý razítka tam chybí. A ještě poslední z té nefotbalové části. Družstvo fanoušků Bohemians společně s klubem iniciuje sbírku na rekonstrukci hrobky Zdeňka Danera, což byl bývalý předseda Bohemians, který v roce 1932 umožnil Klokanům získat nový stadion, právě ten, kde se teď nacházíme. I když prošel potom v pozdějších letech přestavbou a rekonstrukcí, tak i teď je potřeba jednu takovou rekonstrukci udělat. Tak jestli k tomu ještě máš pár slov. Jsem rád, že družstvo fanoušků iniciovalo vlastně tuto sbírku, kterou pořádá společně s klubem a nadačním fondem. A mile mě překvapilo, že se nám podařilo během toho prvního měsíce společně vybrat téměř 50% potřebné částky a věřím, že v příštích měsících, realisticky během příštích 6 měsíců, budeme schopni kompletně zrekonstruovat vlastně jednu z největších hrobek, která se na vršovickém hřbitově nachází. Hrobka pana Danera je tedy nedaleko od Dělíčku, je to nahoře na kopci, když se jde na Bohdalec, a do té sbírky se může vlastně zapojit kdokoliv, ať už fanoušek Bohemky přímo, nebo jenom fanoušek klubu či historie, tak můžete přispět několika způsoby. Já jenom doplním, že všechny ty způsoby jsou k nalezení na webových stránkách bohemians.cz i na sociálních sítích, a velmi děkujeme každému, kdo pošle byť korunu, protože po malých částkách se dá ta finální částka nazbírat. A my velmi rádi, nebo hlavně teda družstvo fanoušků Bohemians má na tom největší zásluhu, a my ve spolupráci s nimi velmi rádi tu myšlenku zrekonstruování hrobky dovedeme do finále. Tady bych se ještě dovolil osobně poděkovat za družstvo fanoušků Bohemians hlavně Vencovi Vlčkovi, který nad tím strávil ohromnou dobu práce, ohromné úsilí, a vlastně i když chcete zrekonstruovat hrobku na hřbitově, tak je potřeba sehnat spoustu povolení, spoustu razítek, a Vaškovi se to povedlo, takže za tohle díky. Tím bych teda ukončil tu nefotbalovou část a teď už se přesuneme do sportovního úseku a poprosil bych sportovního ředitele Míru Držmíška, jestli by mohl ze svého pohledu okomentovat zimní pohyby v kádru, to znamená veškeré příchody, veškeré odchody, případně i nějaké další jednání nebo pozadí těch pohybů. Ještě jednou dobré odpoledne. Tak co se týče těch pohybů a
vůbec toho přestupového okna, co teďka je, tak je trochu jiné, než tady bylo v minulosti zvykem. My jsme tentokrát nepotřebovali doplnit kádr, ale potřebovali jsme nahradit klíčové hráče, kteří nám odešli, nahradit hráče, kteří dlouhodobě drželi Bohemku nad vodou, kteří nám taky tady skončili, a potřebovali jsme přivést trochu brankaře, který by přispěl k tomu, aby jsme byli na éře silnější. Takže když to řeknu, tak nahradit Petra Hronka a Květa, který odešli, což jsou naši klíčoví hráči, a nahradit Barťase a Dana Krcha, kteří po desetiletí tady drželi Bohemku, byl takový úkol, že bylo potřeba přivést hráče hotový, který nám pomůžou hned, a než ne hráče, který by třeba v budoucnu byli se k tomu dopracovali. Takže z těchto důvodů, když to řeknu, tak jsme po dohodě ukončili hostování Luka Bačkovského se Spartou. Petr Hronek, jak jsem říkal, přestoupil do Slavie. A Roman Květ do Plzně, to jsou takové, jak já tady říkám, taková daň za úspěch toho klubu, kdy oni tady předváděli takové výkony, které je opravňovali k těmhle přestupům. Dan Krch přestoupil do Dukly Praha a David Bartek nám ukončil kariéru fotbalisty. A na hostování jsme poslali ještě Denise Vau, který se šel, aby měl pravidelnou zátěž rozehrát do Vlašimi. Ty hráče jsme nějakým způsobem přivedli z klubu, kam odešli naši hráči, to znamená, jako brankář přichází na půlroční hostování z Plzně Martin Jedlička, na půlroční hostování do středu zálohy přichází Aleš Čermák, a ze Slavie místo Petra Hronka jsme rádi, že jsme se domluvili s Honzou Matouškem, který na jaře u nás bude hostovat, ale posléze jsme se domluvili na další smlouvu, takže Honza Matoušek v podstatě je u nás na 3 roky, kdy bude v létě u nás pokračovat jako kmenový hráč. Potřebovali jsme ještě levenovýho hráče, a takže jsme se vrátili k Honzovi Vondrovi, s kterým se trenér domluvil. Honza v podstatě tady hrál v základní sestavě poslední období. Chtěl zkusit zahraničí, který mu nevyšlo sportovně tak, jak si představoval, takže jsme se domluvili na tom, že se vrátí a bude u nás pokračovat. Takže předpokládáme, že tyhle 4 hráči, kteří přišli, jsou hráči, kteří by rovnou měli tomu týmu pomoct a nahradit ty hráče, kteří odešli. Když je jasný, že nahradit Květa Hronka v jejich fazóně bude pro ně dost velký úkol. Tak děkuju za shrnutí pohybu v kádru. U těch hostování bych se ještě zastavil na chviličku a zeptal bych se, nebo jestli můžeme z vašeho úhlu pohledu vysvětlit, čím může být vhodná pro klub hostovačka pouze na půl sezony. To je v případě brankáře Jedličky a v případě Aleše Čermáka, je to otázka, která zajímá i spoustu fanoušků. Tak já už jsem to říkal, my jsme hledali hráče, kteří přijdou a budou hrát a budou tomu mužstvu okamžitě pomůžou. A jestliže vám odejde Květ s Krchem, kteří v podstatě dělali s Hronkem, kteří dělali v ofenzivě, já nevím, 65% gólů a asistencí, takže jsme museli hledat hráče, který nám to nahradí. Takže věříme tomu, že jak Aleš Čermák, tak Honza Matoušek prostě jsou ty hráči, kteří nám pomůžou. No a co se týče brankařů, tak to je tady dlouhodobější věc, kdy jsou kritizovaný, a my jsme se nějak rozhodli,
je okysličit ty naše tři golmany, aby jeden přišel a rozhodli jsme se po dohodě to ukončit s Hugem a místo něho přišel Martin Jedlička, který odváděl famózní výkony v Dunajské středě a proto taky si ho Plzeň vzala. Věříme tomu, že tyhle tři hráči tady najdou, nebo všichni čtyři restart a pomůžou nám hned. No. Děkuju. Přesunul bych se k hlavnímu trenérovi. Chceš nějak, Jarno, navázat teď čerstvě na to hodnocení? Já jsem se teda ke kádru chtěl dostat později, ale když tady zazněla ta jména a ty potřeby levo nových hráčů, brankářů a tak dále, tak jak třeba ty vidíš to přestupové období z hlediska skladby kádru a kde tě třeba ještě při výběru, řekněme, buď tlačí ruka, nebo kde máš přebytek, že nevíš, koho poslat na tribunu? Ještě jednou hezký večer. Já bych na to navázal tady na míru. Zaprý bych řekl, že ty posily, jsme se na nich nějak podíleli tady společně na nějakým vytipování. Zřejmě měli jsme ten seznam trošku delší, trošku větší, ale po nějakých diskuzích a jednání s těma různýma hráčima nám vykrystalizovaly tyhle posily. V podstatě asi to, co jsme relativně chtěli, tak se nám podařilo udělat, kromě ještě asi jednoho hráče, kterého ještě jsme o něj měli zájem, řeknu, kde to došlo do nějakých těch finálních jednání. Já bych ještě navázal na tady tu tvoji otázku, hostování, nehostování. Jo? My jsme se tady třeba i v minulosti přesvědčili, někdy je lepší třeba vzít i hráče na hostování, byť třeba na půl roku, který vám může pomoct víc než řeknu průměrný nebo podprůměrný hráč, který ho vlastníte a v podstatě ho nikdy nespeněžíte. Jo? Takže já bych řekl, že ne vždycky můžete každýho hráče vlastnit, je to o nějakých platových podmínkách, na který třeba nemůžeme dosáhnout. A je to taky o transferu a o tom, že ten hráč sem třeba musí chtít jít, což je třeba případ toho Jedličky. Je to kvalitní golman, který samozřejmě asi má i větší ambice, my si můžeme vzájemně pomoct a on každý ke koupi, může se stát cokoliv, jo? To, že tady teďka je, tak neznamená, že tady nemůže pokračovat, samozřejmě může se vrátit do Plzně, to nikdo nevíme a co se týká Čermáka, tak vlastně Alešovi v létě končí smlouva a zase můžou probíhat nějaké jednání, kdy my se můžeme zapojit tady do jednání. Třeba tady bude, se mu tady bude tak líbit, že tady bude chtít pokračovat, třeba taky ne, je to otevřený. Jo? Samozřejmě není tam obce, protože obce ani nejde u hráče, který mu končí smlouva v létě, takže to bude jenom o jednání mezi náma klubem a potenciálníma dalšíma nabídkama, tak jenom pro to uvědomění. A já bych ještě k těm hostovačkám dál, jsem si to schválně ještě, abych teda mluvil správně, vyjížděl, že jsem tu otázku čekal a v podstatě se bavíme, že máme čtyři hráče na hostování z kádru 23, co mně nepřijde dramatický. Máme tady Jedličku, máme tady Čermáka, máme tady dlouhodobý hostování Berana, máme tady Drchala. Jo, z toho je možný, že i Berry tady může třeba zůstat, to je otázka, uvidíme, co Čermus. Drchy to bude třeba složitější, ale pořád je to o nějakém zájmu klubu, o tom, jaký bude mít reální nabídky, takže čtyři hostovačky z kádru 26 hráčů, když to řeknu i s golmanama, mně nepřijde nic dramatického ani ohrožujícího budoucnost tohoto klubu, i pokud by se stal extrém a všichni čtyři odešli, tak určitě si dokážeme poradit, to tak je. Jo. Jako chápal bych tyhle obavy, kdyby tady bylo 15 hráčů na hostovačkách a zbytek kmenových a to si myslím, že je příběh, to jsou trošku příběhy jiných klubů než nás tady to a volili jsme to, jak říká Míra, proto, abychom to zkvalitnili, abychom šli cestou kvality. Takže proto. Děkuju. Jak jsem říkal, přeskočili jsme na skladbu kádru, ale původně jsem chtěl začít tvým hodnocením podzimní části sezony. Tak já si myslím, že samozřejmě po tom konci, kdy jsme vlastně hráli baráž a hráli jsme o život, tak určitě to nikdo moc asi nečekal, že takovýhle výsledky jako budou a jsme se dlouhou dobu drželi vlastně v podstatě na nějakých těch čtvrtých, pátých místech. Samozřejmě uvědomujeme si, že ta tabulka je tak vyrovnaná, že se bavíme o jednom třeba zápase, ty týmy jsou srovnaný vlastně na nějakých 6 bodech. Je tam velký peleton, bych řekl, za těma vedoucíma jezdcema, takový balík, který se drží pohromadě. A nicméně si myslím, že jsme trošku vylepšili, nebo
Řekl bych, že velmi slušně jsme vylepšili tu podzimní bilanci, že jsme dokázali vlastně nalézt nějakou tvář, dokázali jsme být nebezpeční. Ten týmový výkon vlastně vynes nahoru ty jednotlivce, to znamená hlavně teda Hronču se s Romanem Květem, kteří vlastně, to říká Míra, je to vlastně v podstatě taková daň za úspěch, že v podstatě pokud se vám začne v českém fotbale dařit a jste v takovémhle klubu, tak pravděpodobně o ty hráče přijdete a vlastně s tím svým dnešním úspěchem si zakládáte trošku na příští neúspěch nebo na nějaké třeba problémy, ale já věřím, že tohle ten případ nebude a že oba dva dokážeme nahradit. Co mě samozřejmě kalí, kdybych ještě k tomu podzimu ten konec, prostě ty 4 kola poslední nebyly podle našich představ, inkasovali jsme tam vlastně 14 gólů ve 4 zápasech, my si to uvědomujeme, trošku nám to narušilo, ať už skóre, tak i ten dojem z té sezony, mělo to nějaký důvody, ať už tam byly karetní tresty, trošku se nám tam rozpadla ta osa, myslím si, že už i ti to dva hráči možná měli v hlavách ty přestupy, takže už třeba nebyli až tak naladěný na to, co jsme potřebovali, že už trošku někteří hráči tady koketovali, kam půjdou a trošku taková i ta ztráta formy některých hráčů v určitých řadách nás stála možná i lepší bodový zisk, ale zase bych byl nepokorný, kdybych nebyl spokojený s 22 bodama, s tím umístěním, který je, dává nám to možnosti vlastně do toho jara hrát o to, co bychom si představovali. Jsme v poháru ve čtvrtfinále, to jsme taky chtěli, takže myslím si, že to máme velmi slušně rozehraný, ale samozřejmě jsme obezřetní, jsme na špičkách, umíme počítat, za námi je 6 bodů vlastně od toho barážového místa, ale na druhou stranu jsme 2 body od 4. místa, no, tak my chceme koukat nahoru, ale s určitou obezřetností dozadu, ale rádi bychom prostě ve všech těch soutěžích, ať už poháru, tak i v lize, prostě došli co nejvíc, to jde. To je náš cíl. Myslím si, že kdybychom to v tom jaru atakovali hranici 40 bodů, tak bych byl spokojený, protože 40 bodů loni znamenalo tu první šestku, 35 bodů znamenalo středovou skupinu, takže pro mě, myslím si, že bychom měli chtít dosáhnout minimálně bodový zisk 35 bodů, co by mělo znamenat tu středovou skupinu a pokud by se nám sešly ty věci, tak samozřejmě se nebudeme bránit ani něčemu vyššímu, ale myslím si, že takhle uvažuje drtivá většina klubů z tohohle peletonu, o kterým jsem mluvil, takže já bych si na nějaké hodnocení anebo na nějaké cíle nechal třeba 3-4 kola, které zase trošku rozmíchají ty karty jinak. Teďka to vypadá nějako a myslím si, že po těch 3 kolech se to trošku třeba i roztrhá, že už to nebude tak vyrovnaný a trošku se to odtrhne a pak si budeme moct třeba stanovit ty další cíle, které by byly. Podzimní část A týmu byla povedená, stejnou definici můžeme použít i na Bčko, které byť hraje o 2 soutěže níž, tak skončilo na prvním místě České fotbalové ligy. Tak jak třeba funguje propojení Ačka s Bčkem pro to případné doplnění, kdyby přišlo nějaké zranění, vysoká marotka nebo něco podobného? Tak já si myslím, že ta spolupráce funguje velmi dobře. Myslím si, že i naše komunikace se Slezím je velmi dobrá. V podstatě jsem tam za celou dobu, co jsem tady, neřešil žádný problém, že by byl. Myslím si, že Bčko podává velmi dobrý výkony, je fajn, kde je. Taky to platí pro ně to, co pro nás. Že jo? Samozřejmě, čím víc budou, tím to bude fajn, ale myslím si, že to Bčko má hlavní akcent Bčka je to, aby se tam třeba rozehráli ty hráči z toho Ačka, kteří nemají vytížení a případně to byl transfer vlastně hráčů z té vlastní líhně jakoby směrem k Ačku. Už jsem o tom mluvil v minulosti, není to ale prostě jednoduchý přivádět hráče do ligového fotbalu vlastně z druhé do dorostenecké ligy, ale i tak se o to můžeme snažit a já bych třeba vypíchl případ třeba Honzy Morávka, nebo Karlece, to jsou hráči, kterým to Bčko určitě jako pomohlo a určitě právě ta herní praxe jim velmi pomohla. Samozřejmě pomohlo i Bčku to, že Ačko nemělo moc zdravotní problémy, tím pádem jsme mohli jim pomáhat a bylo to ve vzájemné symbioze. Mohli chodit hráči z Ačka, kteří díky tomu měli herní vytížení a pomohli jsme si vzájemně a takhle by to mělo být. Takže já říkám, já doufám, že jenom ta spolupráce takhle bude pokračovat a myslím si, že i to Bčko tímhle má zásluhu na těch zlepšených výkonech toho Ačka v podzimní části. Já jsem na té ose A tým, B tým trošku záměrně, protože to propojení teď bude o něco větší. Mířím k jménu Davida Bartka, který se stal tvým asistentem po tom, co ukončil 30-letou
aktivní kariéru, ale on ji neukončil úplně doslova, protože tam je právě výhled, že by David Bartek, pokud to půjde skloubit v programu, měl působit i v B týmu a mohl by být takovou jako užší spojkou, tvojí prodlouženou rukou do Bčka. Tak co si třeba o téhle spolupráce slibuješ a obecně už si měl možnost pár týdnů Barťa se sledovat v tréninzích, tak jaký je David Bartek trenér? Tak bych řekl, že teďka aktuálně David Bartek nastupuje na stoperu na Vyšehradě za B tým, takže tím bych deklaroval to propojení. Takže teďka po tom, co absolvoval s náma trénink, tak se přesunul vlastně s B týmem hrát, takže to je deklarace toho, že to tak opravdu bude, ale já bych to řekl takhle, jasně spojka, ale v první řadě má své povinnosti u A týmu, to znamená, jak jsem o tom mluvil, já nedělám hierarchii ve svých spolupracovnících, prostě máme teďka, si myslím, velmi dobrý realizák, široký, máme velmi dobrýho kondičního trenéra, dobrý asistenty, dobrýho trenéra golmanu a dobrý fyziotým, takže myslím si, že David do toho zapad, jak se říká, hrnec na nebo zadek na hrnet. A já jsem překvapený, jak do toho zaplul velmi lehce z hlediska té komunikace s hráči, kde jsem trošku čekal, že bude třeba trošku takový ostýchavější a naopak řekl bych, že hnedka od prvního tréninku si ten respekt získal, který i tak obecně v týmu má, že je vidět i ta praxe u té mlády, že to není začínající trenér v podstatě, je to začínající trenér z hlediska jako té kategorie mužských, ale je vidět ta praxe z té mládeže, která mu určitě teďka pomáhá a určitě nemá problém víc cvičení a zapojuje se, přichází s dobrýma podnětama, musím říct, takže já to z tohle vnímám, že to je pro nás další posun a můžeme daleko víc třeba pracovat skupinově, takže v tomhle to je určitě skvělý a uvidíme, co to bude dál a z hlediska toho Bčka to bude tak, že když bude mít volný čas a bude mít chuť a bude Bčko potřebovat, tak tam bude chodit hrát, ale pokud by se mělo stát, že třeba bude kolidovat zápas A týmu a B týmu, tak určitě bude první volba A tým a to Bčko bude to navíc, ale počítáme, že z hlediska třeba nějakých typů třeba na hráče, který by tu šanci měli dostat, jo, z toho hřiště to vidíte jinak, takže určitě to je skvělý a včetně toho, že David je pořád ve formě a může pomoct na tréninku jako hráč, pokud někdo chybí do nějakých počtů, takže i v tomhle ho určitě budeme využívat. Takže já jsem rád, že se takhle rozhod. Ještě bych chtěl zopakovat, taky jsem na to dostával několik dotazů od fanoušků. My nikdo jsme ho, to není, že jsme my končili Davida Bartka, my jsme, ta možnost, že by hrál dál, tam byla. On ode mě tuhle nabídku dostal v září, protože mu ode mě tady od Míry, kdy měl dost času si to vyhodnotit, měl vlastně téměř 3 měsíce a on se sám takhle rozhodl, že si vyhodnotil, že to je pro něj výzva a takhle k tomu přistupuje a musím říct, že k té kariéře trenéra přistupuje úplně stejně jako hráč, že je perfektně připravený na každý trénink, jo, nachystanej a zrovna jako dřel jako hráč, tak dřel jako trenér a myslím si, že jako trenér má velkou budoucnost před sebou. Pojďme se přesunout do části přípravy na začínající jarní část. My hrajeme v sobotu domácí zápas proti Teplicím. Termínová listina na podzim byla trochu netradiční. Vstoupilo tam mistrovství světa v Kataru, které se hrálo právě takhle ke konci roku. Tím pádem ta pauza mezi posledním podzimním a prvním jarním zápasem je o dost delší a větší. Hráli jsme tam Tip Sport Cup, byl to před tím ukončením té podzimní aktivní části dobrý turnaj pro to vyplnit tu dlouhou pauzu, nebo jak obecně hodnotíš to rozdělení zimní přípravy na v podstatě dvě fáze? Tak úplně nikdo neví přesně, co to jako přinese. Vnímám hlasy, že některým trenérům to vadí, některým, já jsem to bral jako fakt, jak to je. Já to hodnotím docela pozitivně, samozřejmě nevidíme, jaký to bude vyznění do těch mistrovských utkání, ale my jsme to využili na to, že vlastně jsme si prodloužili po skončení vlastně soutěže po tom pohárovém utkání s Lučínem, jsme ještě 14 dní normálně trénovali a využili jsme to vlastně na ten Tip Sport. Jsem rád, že nám vlastně Tip Sport vyšel vstříc, ten Tip Sport Cup na tu naší termínovku, kterou jsme požadovali, takže my jsme si vlastně stáhli hráče, který máme na hostování, případně i jsme si tam dali hráče z Bčka, který jsme chtěli vidět. Na to jsme to využili, takže v tomhle to bylo skvělé, že vlastně jsme už nemuseli do přípravy nikoho takzvaně tady testovat a už jsme si vlastně po těch 14 dnech vyhodnotili, kdo s náma bude pokračovat a kdo ne.
a do té samotné přípravy, která vlastně začínala někde individuálníma plánama už vlastně 21.12. v podstatě před Vánocema už tam hráči plnili nějaké individuální plány a začali jsme vlastně po štědrým dnu ten týden trénovat, takže vlastně nějaký pětitýdenní cyklus. Takže z tohohle hlediska mě to nepřijde nic blbýho. Jediné, co mě přijde blbý, ta termínovka vzhledem k té předpovědi, která zase byla a je, a tak jako nikdo nevíme, na čem budeme hrát. Jo. Já bych řekl, že budu se asi opakovat tady všichni. Není asi problém úplně ty zápasové hřiště, ale myslím si, že týmy jako my a dalších 10-12 týmů řešíme, kde vlastně trénovat, protože my nemáme vyhřívaný hřiště na trávu a určitě i v literatuře je popsaný, není jednoduchý trénovat na umělej trávě a pak přecházet na tu přírodní, bývají z toho zranění, takže s tímhle bojujeme, jak se dá, klub nám vychází vstříc, my se snažíme, ale pokud tady napadne v Praze tolik sněhu, co tenhle týden, tak je to složitý, byť jsme přesto měli trošku jiný, takže z tohohle hlediska jako problém, ale jinak tamto problém nevidím a jsme profesionálové a měli bychom si s tím jako poradit, určitě si na tohle stěžovat nebudeme, ale vlastně nikdo neví, taky to už bylo zmíněný, každý ten klub, co tak jako vnímám, volil trošku jinou strategii, někdo dal úplný volno, někdo dal meziblok, někdo volil tuhle cestu jako my a ukáže se vlastně v sezóně, jestli to byla správná cesta nebo nebyla. Ta zimní příprava v kuse, která vlastně pokračuje doteď, tak začala pár dnů po Vánocích a vy jste se o víkendu vrátili ze soustředění v Turecku. Tak pojďme si ještě probrat tuhle část zimní přípravy. Tak tam to taky vypadalo relativně složitě, protože už jsem to někde zmiňoval, my jsme vlastně přiletěli a ta předpověď po příletu vypadala strašně, v podstatě vypadalo, že by mělo každý den dost silně pršet a vítr a to počasí nevypadalo dobře. Vlastně i první trénink po příletu jsme vlastně končili pro silnou bouřku, to už bylo i nebezpečné pro hráče. Druhý den jsme vlastně museli ten plán měnit, takže tam to vypadalo všelijak. Musím říct, že asi nějaký vichr, nebo nejsem odborník na meteorologii, rozehnal ty mraky, takže vlastně asi ten silný vítr to možná rozehnal a změnil tu předpověď, že vlastně z té špatné předpovědi se stala dobrá a zbytek soustředění jsme měli vlastně skvělý počasí. Musím ocenit, že jsme měli až na ten poslední skvělý zápasy proti zajímavým soupeřům takového různého ražení, ale vždycky ty soupeři byli něčím zajímaví, ty první tři, a hráli jsme na skvělých hřištích. Na to, jaký tam v tu chvíli panovalo počasí, tak vždycky musím říct, že jsem byl v Turecku pokolikátý, ale na takových hřištích už jsme tam dlouho nehráli ty utkání. A ve finále vlastně to jakoby tréninkové hřiště, které jednu chvíli nebylo úplně stoprocentní, ale pořád to bylo slušný, tak podařilo se nám ho tady vlastně po komunikaci vedení změnit a najít lepší tréninkové hřiště, takže vlastně v tohle hlediska si myslím, že jsme měli téměř ideální podmínky na tohle. Jo. Samozřejmě přiletíte sem, máte v plánu, že od pondělka budete trénovat na trávě a tady je kalamita, takže s tím nikdo nic neudělá, ale já bych v tom neviděl problém, to budu opakovat a z hlediska toho soustředění si myslím, že co jsme asi chtěli, tak jsme tam splnili s nějakýma mírnýma samozřejmě kompromisama, který vždycky ale jako v takovéhle chvíli musí být. A ještě rychle teda poslední otázka na tebe. Výhled na jaro už si nám v podstatě řekl, 35 až 40 bodů bude super, uvidí se po 4 kolech a my na jaře budeme působit taky v domácím poháru. Tak jak hodnotíš působení v poháru? Samozřejmě nevíme los, ale už jsem o tom mluvil, tak pokud postoupíte do čtvrtfinále, tak chcete postoupit ještě dál. Tak bych vám řekl, že jdeme pohár, jako určitě pohár nedáváme na druhou kolej, je to pro nás stejně důležitý jako liga. V tuhle chvíli ani jednu soutěž nerozdělujeme, chceme být úspěšní. Není to tak, že se soustředíme na pohár nebo se soustředíme jenom na ligu. Budeme chtít prostě v obou soutěžích uspět, to znamená uspět tak, abychom postoupili a nebo hráli tak nejvyšší, jak to jde. Ale říkám, uvidíme, jaký budeme mít soupeře, kde budeme hrát, doma, venku, to nikdo nevíme, ale i tak prostě určitě budeme chtít z tohohle kola postoupit dál. Tak děkuju za trochu obsáhlejší část, teď se dostáváme k Honzovi. Honzo, ty jsi prokázal, že stejně jako ve fotbale, tak i na tiskovce platí, že je důležitý počkat si trpělivě na svoji příležitost. Zaznělo tady i od Jardy, i od sportovního ředitele, že jsme přiváděli hráče, kteří okamžitě zacelí tu díru po Romanovi Květovi a po Petru Hronkovi. Tak tě vítám v Bohemce, co na to říkáš, na tyhle slova?
Tak já musím říct, že jsem hrozně šťastný, že tady vůbec můžu být. Vím, že to asi bude těžší, protože Květáka znám s Příbrami a s takovou formou, jakou hrál, jsem ho snad v životě neviděl. A Hrončus už hodně dlouho podával dobrý výkony, takže určitě to bude těžký úkol, ale myslím si, když budu mluvit za sebe a najdu v sobě toho starého Matyho, tak si myslím, že by to pak neměl být problém. Jak jsi se aklimatizoval nebo zabydlel v týmu Bohemky? Pro tebe může být výhoda, že vlastně tu zimní přípravu si absolvoval téměř celou tady z Klokany? Tak musím říct, že kluci jsou super. Samozřejmě z toho má každý ze začátku trošku strach, ale už po prvních tréninkách vlastně to ze mě spadlo a se všema jsme si sedli. Jarda je takovou, řekněme, novou štikou v tom trenérském rybníce, často ho takhle i novináři nazývají, tak jak se ti, a teď zapomeň na to, že sedí vedle tebe, jak se ti trénuje pod ním, co tréninkové dávky, skladba tréninku, pestrost tréninku? Já bych řekl vlastně, když jsme na konci podzimu spolu seděli, právě se řešilo to, jestli sem půjdu nebo ne, tak mi trenér něco říkal a jak to tu chodí, všechno. A musím říct, že do 100% to tak fakt je, takže za to jsem hrozně rád. A vlastně musím říct, že zatím jsem neměl nějaký velký problém v přípravě, takže si myslím, že ty tréninky jsou takový, jaký by měly být, i když byla prostě ta příprava kratší, tak vlastně to v tomhle směru je těžší, ale my jsme se s tím všichni dokázali vypořádat a vlastně všichni jsme zdraví, takže bych řekl, že je to vlastně super složen. Ještě poslední otázka, ty když jsi přicházel, tak jsme spolu dělali první rozhovor, ty jsi tam začal velmi sympaticky větu, že Bohemka je tvůj oblíbený klub, a pak si dokončil slovy, vždycky jsem proti ní dával góly. Tak troufneš si dát nějaký, nechci říkat úplně příslib, ale možná i jo, fanouškům, jak by to mohlo vypadat na jaře ve tvým podání v Bohemce a střílení gólů? Tak kdybych sem přestupoval s Příbrami, tak bych řekl třeba 10 gólů, ale jelikož teď jsem ty sezony neměl moc gólově obsáhlý, měl jsem tam nějaké zranění, ze kterých už jsem se dostal, tak jsem se pomalu zvedl a už mi vlastně chybějí jenom ty body, kterých právě chci dosáhnout tady, takže vlastně postupnýma krůčkama musím jít výš a výš a byl bych rád, kdyby tam pár těch gólů bylo. Tak my ti budeme všichni držet palce, aby to tak fungovalo, ale ve finále, pokud bude úspěšný tým, tak je úplně jedno, nám tady je úplně jedno, kdo ty góly dá, tak vám přeju, ať se vyhýbají zranění, ať se sportovně daří. A teď tedy dám prostor pro vaše dotazy, pokud je něco, co nezaznělo a chtěli byste se účastníků tiskovky zeptat, tak stačí zvednout ruku a dostanete se ke slovu. Stando. Děkuji za otázky, zajímavý. Myslím si, že všichni kluci zapadli velmi dobře, jak říká Maty, a neříkáme to tady jenom jakoby takovýto klišé nebo jen takovou tu frázi, bych řekl. Já i přitom, když ty hráče vybírám, tak se dost často dívám, kdo s kým hrál, že na to docela dám, takže já jsem věděl, že tady určitý vazby jsou z minula, to znamená třeba Čermus, Jány a tak dále. Věděl jsem, že některý kluci samozřejmě se znají zase s Matym, ať už někde z minula,
jo, takže to není úplně, že přijdete do prostředí, který neznáte, někdy vám je s někým dobře, protože jste s ním třeba vyrůstali v nějakém klubu, to je vždycky takový to plus, který ho můžete využít i u těch transferových věcí a i v tom rozhodování nakonec toho hráče, že moje filozofie je, že není to vždycky jenom o penězích, jo? Jako samozřejmě peníze je jedna věc a druhá věc je, že tomu hráči můžete nabídnout nějaký servis trošku jiný, než někde jinde a v takovém menším klubu, jako jsme my, v vozovkách taky trošku jiný zacházení, tak to je tenhle případ, proto si myslím, že ty kluci jako zapadli velmi dobře. O Vondrisovi vlastně se nemusíme bavit, tak to je hráč, který tady je, zná a tady u těch dvou a tří je to samý. A co se týká těch dvou, tak u Tomáše Necida bych řekl, že ta rekonvalescence jde z hlediska zdravotního podle plánu. Tam vlastně už měla skočit v typ sportlize, jo, a tam má trošku teďka smůlu z hlediska takových těch drobných věcí, to znamená, v typ sportlize měl odehrát vlastně skoro všechny ty utkání a dostal zápal plic, takový drobnější, takže vlastně hrát nemohl, takže to nás mrzelo. Když už teďka vlastně zase trénoval naplno, naskakoval, naskočil s Duklou a bylo v plánu právě, že ho nasadíme v tom Turecku do nějakých utkání v nějaké části, kde bude tráva, kde bude lepší terén, tak si vlastně sám na tréninku někde jako škrtnul nohou, ale chce si vlastně přitáh takový kolení vás, nebylo to nic dramatického, ale vlastně ho to nepustilo do těch zápasů, dneska už zase trénoval naplno, takže on má i trošku smůlu, ale samozřejmě není to ještě na to, abychom ho teďka využili jako v lize, jo? Bude muset jít tou samou cestou, co Honza Morávek, což ten hráč ví, to znamená, počítáme v nejbližší době, že by naskočil podle nějakých předpokladů příští týden, si myslím, že by měl naskočit za Bčko, minimálně na jeden, dva zápasy přípravný, pak uvidíme dál, jak to vydrží to koleno, jak vydrží kondičně a pak bude teda možnost třeba ho na nějaký zvažovat třeba nominaci k utkání k těm ligovým, ale v tuhle chvíli ještě potřebujeme, aby to prošlo tímhle, což mělo být v tom Turecku, není, takže dneska si myslím, že má ohromnou vůli se vrátit a ta vůle někdy je silnější, třeba než to zdraví, je trošku rychlejší, takže ho musíme trošku brzdit, protože on má v sobě velkou touhu vlastně dostat se do té stovky střelců, který mu chybí tuším 11 gólů, takže to je to jeho velký táhlo, kdy vlastně neřeší ani podmínky nic, řeší to, aby to dosáhl, takže já bych mu to přál, ale k tomu, aby to dosáhl, musí být zdravý. A musí trošku poslouchat nás i ten fyziotým, aby se mu nestala nějaká recidiva, která by hodila zpátky. Co se týká Moriho, tak já ho beru jako pátou posilu, protože řekl bych, že ta cesta přesně se vyplatila a že ten Mori už se nám dostal aspoň do toho, že už je použitelný. Uvidíme, jak to dopadne v té sezóně, ale zdravotně si myslím, že už je v pořádku. Ukázali to i testy na fakultě. Teďka to je jenom o tom, aby našel nějakou herní formu a herní pohodu a našli jsme třeba nějaký vhodný moment, kdy ho nasadit. Ale myslím si, že už v jarní části určitě se někde v té lize může objevit častěji, než to bylo v podzimní. Děkuju. Standa. Já mám dvě otázky, jednu na vedení. Ta motorná tribuna, která je dneska část Prahy 10 a když se jako svalujete, a druhá věc je, jestli můžete nějaký aspoň pokoj kluk přišel tím, že není tribuna se vybíjelo třeba procentuálně, nebo jestli se dá nějaká částka odhadnout nebo tak montovaná tribuna byla majetkem Prahy 3, protože byla na Žižkově. Odtamtud se převezla, teď je v majetku a bude ovšem rozhodovat magistrát. Ano. Druhá otázka. Dá se to čistě vyčíslit, že se vezme cena vstupenky, vynásobí se počtem míst a víme, že průměrná návštěva na té tribuně C byla kolem 70% na těch zápasech, takže se to dá jednoduše odvodit. Část jsou permanentkáři, kteří dostanou náhradní místo. V zápasu, kdy máme úplně vyprodáno, není tolik v sezóně, čeká nás tady Sparta, kde ta ztráta bude úplně jasně vyčíslitelná, protože ta tribuna by byla úplně plná. Byla otázka na pan trenéra. Vrátil se pan Vůdra, který když odcházel, tak to jsem slyšel od trenéra Kusáčka, že jakože má respekt nejen k němu, ale k vedení klubu. To, já to zastavím, to se pletete, to byl Honza Odháněl. Jo. To je,
Jo. Jo. Taky Honza V. Tak děkuju. Já ještě jako, ať to zastavíme, jo, protože tady někdo uslyší tuhle věc, já ještě opravdu jako musím říct, že jsem to opakoval, a ještě tady to zopakuju. Honza Vondra odešel úplně v pohodě, bylo to naprosto všechno vykomunikované, odešel úplně, když jsme se tady všichni, to tady potvrdí asi Darek, Míra, podali jsme si ruce, on odešel s tím, že chce něco zkusit, nebylo to o penězích, nebylo to o tom, že by Honza měl respekt, chtěl jenom odejít, nevyšlo to, proto je tady. Takže nebyl tam, že... Nebyl tam vůbec žádný problém z hlediska vztahového, ať už ve vztahu k minulému trenérovi, k současnému, ani k minulému vedení, ani k tomuhle, k jakýmukoliv. Takže nebyl tam vůbec žádný problém. Takže jenom pro jistotu. On zaodváděl 100% práci vlastně do posledního dne své smlouvy, dával do zápasů všechno, vlastně do poslední chvíle i nastupoval. Věděli jsme, jestli chce zkusit zahraničí, my jsme mu to umožnili, i vzhledem k tomu, co vlastně odved pro Bohemku v posledních letech. Tak děkuju. Vojta. Dobrý den. Nevím, jako první. Taková první otázka. Vy jste v podcastu s Koukem mluvil o hodinišní vyjednávání se Sláví i příkladu Honzy Matouška. Můžete o tom říct vlastně něco všichni tři, možná čtyři, v čem tam ti zda jednání těžká byla? Tak si vyber, koho chceš odpovědět. Tak já si chci říct, že ta vyjednávání v příchodu Honzy nebyly o tom, že bychom neměli nějakou společnou řeč s Honzou. My jsme spíš celý ten transfer, když Slavia přišla, že má zájem o Petra Hronka, tak jsme od začátku neřešili moc finanční otázku, ale náhradu za Petra Hronka. Jo, a to možná chvilku trvalo, protože tam byli některý hráči, kteří nás ještě k tomu zajímali, ale my jsme si vybrali Matyho a samozřejmě trošku to bylo v tom, že Maty byl na hostování v Liberci, muselo se ukončovat hostování s Libercem a pak následný přesun sem a to, co bylo, že my jsme se s Matym domluvili, ne na hostování, ale na tom přestupu přímo. Jo. Takže to chvilku trvá tyhle ty všechny věci, ale není to o tom, že bychom s Matym nenašli dost rychle společnou řeč. Maty, chceš tomu něco? Tak tímhle jsem mě docela překvapil, protože já naopak jsem to viděl, že si to seběhlo vlastně hrozně rychle. Ono. Jsme měli nějaký hovor a další týden jsme se vlastně sešli a už bylo vlastně jistý, že sem půjdu a akorát se tam asi řešilo něco, kam třeba já zrovna osobně nevidím a to si myslím, že pan Držmíšek řekl. Já bych ještě na to navázal, protože jsem těch jednání byl takým častem, možná se to špatně pochopil, bylo to myšlený, tak tam nešlo ani přímo o Matyho, ale o tu finální podobu toho kontraktu s tím Hrončusem, protože tam padalo spousta variant a jedna z nich byla, že by odešel po sezóně zadarmo, což třeba pro klub třeba je nevýhodná věc, protože my bychom vlastně neměli ani peníze, ani žádnou náhradu, takže pak už jednu chvíli i my jsme tlačili na to, aby se to vlastně jako realizovalo, jo? Takže tam nešlo o to, samozřejmě bylo složitý vybrat ty hráče, protože my jsme měli nějaký seznam hráčů, s kterými bychom mohli potenciálně jednat, ne všichni se nám líbili, my jsme měli zájem tady o Matyho a šlo ještě o to, že my jsme neměli v rukách to vyjednávání Petra a Slavie, který šlo mimo nás, takže k nám se, my jsme čekali, to byl vlastně ten problém, proč se to táhlo, my jsme vlastně čekali, s čím ten Petr přijde, jestli se dohodne vůbec on na podmínkách ze Slaví a pak potažmo se museli dohodnout my, nebo vedení se muselo dohodnout na to, jestli se dohodne zas pak klub, to samý bylo i ten Roman Květ, že, protože my jsme jaký čekali vlastně, s kým se on dohodne, první věc, a pak jestli se dohodneme my, jakou to bude mít formu, takže to je na vysvětlenou. Tak děkuju za reakce. Opět Standa. Blíží se domácí zápas Teplice, tak to je jako první otázka. Když jsme slyšeli, že nebude asi na Tomáš Nesit, takže jestli jsou ještě nějaký hráči, kteří by neměli být ze zdravotních důvodů k dispozici. A ta druhá je tomu, že ten pocit nebyl Juriček, že on můj hráč, že to tak neplatilo. Jestli na tomhle pocit dalo nějak zapracovat.
stejný. Tady ještě k těm zdravotním věcem. Jediný vlastně, kdo měl ještě zdravotní problémy, byl Michal Beran, který vlastně absolvoval takovej, to nebylo zranění, ale takový lékařský kosmetický zákrok neodkladný. Takže toho vlastně proto nebyl s náma v Turecku, ale už je v plném tréninku, takže to je vlastně hráč, který má teďka problémy, takže tam zvážíme nominaci. Jinak by ten kádr měl být relativně zdravý, kromě toho Tomáše. Co se týká jako Teplic, je to samozřejmě je to start. Chtěli bychom rádi bychom do té sezóny vstoupili co nejlépe, ale to první kolo určitě ještě nebude až tak rozhodující, byť ho chceme zvládnout, ale bude se hrát 14 kol plus něco k tomu. Takže ta sezóna se bude hodnotit, jak říkám, po nějakých zápasech, ale určitě bychom rádi vstoupili úspěšně. A co se týká tohodle, teďka ke konci, jak říkám, jsme to pak otočili, ať už jsme tady vyhráli v poháru, že jsme tam vyhráli, hraje se to na body, samozřejmě my jsme zavázaný tady fanouškům a tomu prostředí tady, že mělo být v našem zájmu, ale to každého týmu vyhrávat doma, to chceš, ale hlavně chceš vyhrávat celkově a chceš mít body, tak jak říkám, pokud bychom dosáhli na tu metu, o které jsem mluvil, tak bych byl spokojený, ať to bude jakkoliv, to tak říkám, ale určitě ta akcenta, ta priorita je, ale na to si myslím, že se úplně nedá připravit, že bychom tady říkali, hele, teďka doma vyhrajeme, nebo venku vyhrajeme, tak to není, myslím si, že jsme nastaveni tak, že chceme vyhrávat každý utkání a někdy taky záleží na losu, jakýho potkáte soupeře doma, jestli máte doma silný nebo slabý a taky v jakém rozpoložení ty soupeře potkáte. Můžete potkat doma první trojku, která je ve formě, nebo naopak. Takže věřím tomu, že to byla anomálie, kterou dokážeme zase změnit. Ondro? Já se tam máte na hložitě, já vlastně tam bojoval, ukážu taky šikovný hráč, co se do ní slibujete, jak to stane kvůli vás. Aleš, já jsem ho trošku zažil i v Hradci, když tam on začínal vlastně jako takový první způsobení, když jsem byl ještě u juniorky, takže vím, co to je za hráče, vím, jaký má charakter a je to hráč, samozřejmě není to typologicky Petr Hronek, není to typologicky Roman Květ, je to trošku něco jiného, ale je to hráč, který na záložníka umí mít, má čísla, dokáže dát i nějaký góly za sezonu, dokáže dát asistence, když se podíváte, má zkušenosti vlastně s evropskými poháry. Já pořád věřím, že dokážeme takovýhle hráče refreshovat, to znamená, ať už Aleš, ať už tady Maty, třeba to nemusí znamenat, že všichni musí hnedka hrát, ale věřím, že v dlouhodobém horizontu, já si myslím, že to může být třeba v začátku i trošku syrový, protože těch změn bylo hodně a i díky těm zdravotním problémům, ať už tady třeba ten Dosty, že byl teďka nemocný s tou virózou a tak dále, že tam nějaký změny můžou být třeba i neplánovaný, ale věřím, že v dlouhodobém horizontu to mužstvo může být třeba ještě silnější, než bylo, ale třeba ta cesta k tomu může být trošku třeba trnitější, ale věřím, že nakonec se nám podaří postavit mužstvo i způsob hry a systém takový, který nás zase přivede k úspěchu. Tak poprosím poslední dva dotazy. Karel Kunc. Pro základu. Jste z Teplic? Já popravdě ještě nejsme úplně 100% rozhodlí, jaká ta sestava bude vypadat. Koukám, že tady Pepa je, doufám, v té soupisce je v kádru. Je to člen týmu, jako každý jiný. Jo. Prostě tak to je. Myslím si, že teďka se nám vykrystalizovala taková konkurence, že nad sebe ty hráči šlapou. Teďka třeba tenhle týden ty tréninky mají, si myslím, velmi slušnou úroveň. Že do sebe ty hráči jdou, že cítit, že se rozhořel taková ta válka o ty místa, což je vždycky pro trenéry dobrý a hrát budou ty hráči podle našeho, co budou mít tu nejlepší formu. A jestli to bude 20 18 letech, který asi nemáme, ale nebo 10 30 letech, je mi jedno. A nejenom, netýká se to jenom Pepi, týká se to všech, prostě měli by hrát ty hráči, kteří mají prostě aktuálně dobrou formu. To si myslím, že to je princip fotbalu a ten tlak a každý si to místo musí obhájit, ať už hráči nebo trenér. Děkuju, ještě Standa Sigmund. To se nejdříve dozvědí ty golmani ode mě. Počítám teďka v nejbližších
dnech a to nebudu říkat přes tiskovou konferenci. Děkuju. A ještě tady byl tady jeden dotaz vepředu. Mám vás dotaz, pane trenére, vy jste na začátku zimního turnaje říkal, že byste ten turnaj rád vyhrál, protože jste měli na tu osobní sázku něco. Nechte jste říct, o co jste ten turnaj vyhrál, že to prozradil o co šlo? Asi ne, úplně. Nebuďte slušný, řekněte sázku. Ale my jsme ještě neviděli ten pohár, tak já nevím, co dostali ten pohár vůbec. My vyhráli pohár, ještě jsme neviděli. V sobotu před zápasem ho dostaneme. Dobrý, tak jako... Myslím, že bez komentáře. Dobře, tak já vám... No dobře, tak ještě standa. Jako, letošní rok bude pro vás hodně zajímavý velké výročí, jestli něco už víte, že něco chystáte, jestli tam byl let nebo oblíbená Trnava, nebo jestli už... Určitě na tom pracujete, jestli jste schopný už, anebo ochotný dneska něco víc. Budeme samozřejmě oslavy, připomeneme si 40. výročí zisku zatím jediného titulu trenéra. Budeme si to připomínat, i vám to budeme připomínat všem. A máme k tomu naplánovaný nějaký program. Je to všechno v tuhle chvíli ve fázi nějakých příprav. Pracujeme na tom několik posledních dnů, řekněme. Takže asi ještě nemůžeme být úplně konkrétní, ale asi můžu prozradit, že se to nebude týkat nějakého mimořádného velkého zápasu. Přeci jenom pojďme si trošku přímě říct, že slavíme, připomínáme si ten jeden titul pořád dokola. 40 let už je dlouhá doba, ale je to velmi důležitá součást historie, takže na něj nebudeme zapomínat, nezapomeneme, ale spíše to asi pojmeme jako doprovodný program k nějakému z ligových zápasů. Tak jo, tak já vám děkuji za účast, děkuji vám za dotazy, děkuji i divákům na streamu YouTubeového kanálu Bohemka TV. Zvu vás všechny na sobotní zápas s Teplicemi, který se hrajeme tady v Dělíčku, výkopě v 15 hodin a vstupenky si můžete koupit hlavně fanoušci, teda, co nás sledují na streamu na stránkách Ticketportál. A i když možná bude trošku větší zima, tak přijďte Klokany podpořit. Oni to určitě potřebujou a pojďte tady udělat atmosféru, jaká tady bývá tradiční. Tak ještě jednou díky a hezké odpoledne.